Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Dying Light. Tato hra je kombinací zombíků, parkouru a krásné grafiky, takže všichni milovníci zombíků, milovníci parkouru a všichni grafici dávejte sakra práce dobrý pozor. Tato hra je samozřejmě od tvůrců původního Dead Island, Techland, což znamená, že tato hra si bere hodně z této hry a přidává spoustu nových prvků a musím říct, že i přesto, že nemám rád takovéhle tyhle obrovské tituly a většinou mi přijdou spíše jenom, že se snaží vyždímat více peněz nějakých těch fanoušků a diváků, tak tahle hra je sakra práce povedená. Hned se podíváme proč. Můžeme vidět, že teďka jsme právě v zombie apokalypse, logicky takovéhle autobusy vás do školy nezavezou, teda pokud nežijete v Ostravě, tady je to vysloveně nutné. Následně tady můžete vidět, že se to je takové šílené věci. Všude lítají takové ty podivné bílé buhy, co to je. Řekněme, že to je nákaza, jo, to bude nákaza, zombie nákaza, která se šíří vzduchem. Následně všude lítají ptáci a tady někdo dělal, právě dodělal kliky. Tak co, už nemůžeš? Už nemůžeš? Tak znovu na zem a 20. Lépe. No, to bych teda řekl. Jo, tak ty už nemůžeš. Ha, to si snad zdá, tady těle lidi. A jedem, 1, 2. A víš co, ať to máš trošku složitější. Tak, 3, 4, ty jsi mě zhodil, 4, 5. Takže půjdeme se podívat na samotnou hru, která samozřejmě nabízí mnoho. Je tady opravdu mnoho, co můžete dělat. Vedlejší mise, hlavní mise a můžete jen tak blbnout. A to je to, co se mi na hře líbí. V dnešním pohledu se teda podíváme na to, co můžete dělat během dne, protože den je samozřejmě jednou z částí dne, den a noc tady v té hře hraje velkou roli, tím pádem my se půjdeme trošičku podívat, co můžeme dělat a co nemůžeme dělat, no a v dalším pohledu bychom se podívali na noc, v tom dalším pravděpodobně, no uvidíme. V každém případě plán je zatím jednoduchý, první dva pohledy, první je den, druhý je noc. Takže jakožto největší základ, můžeme se jít podívat přímo tady, máme tady zombíky a je jich tady hodně, je jich tady sakra práce dost. A vy jste naštěstí celkem zdatný člověk, co se týče parkouru, tím pádem já můžu běhat jako drak. Strašně se mi na téhle hře líbí, že v podstatě každá překážka je pro vás další stupeň, kdy vy můžete nabrat rychlost. To je něco absolutně úžasného. Takže se půjdeme jenom tak proběhnout tady všude kolem. Ano, jsou tu zombíci, ale ve dne jsou pomalí a v podstatě neškodní. Tím pádem já si tady budu skákat a zkusíme najít nějaké místečko, které by se mi líbilo. Což znamená, tady máme nějaký si autobus, tak se mrkneme, jestli tam není něco zajímavého. Tak co pak tady máme nějakou taštičku? 45 dolarů, výborně, následně tady máme další taštičku. Nic! Ta taška je plná ničeho, no páni! Něco takového jsem se naučil ve škole, ale do tašky bych to nenacpal, nevadí. V každém případě, teďka zkusíme najít nějaké místo, kde by se dalo získat nějaká, co já vím, nějaké zásoby. Protože ve hře je dost pokročilý kraftící systém, který se mi osobně velice líbí, no tak zkusíme něco vymyslet, že jo, proč tak na práce ne? Tady hnedka máme nějakou továrnu a pískoviště, tak odsud mě nikdo nedostane. Akorát to nefunguje. Což je smutné. Pískoviště, které nefunguje, není zrovna to nejlepší. Tak, zkusíme se podívat, co pak to tady máme, páni. Hlavně opatrně, tady byla nějaká karanténa, evidentně, no, byla je správné slovo, kamaráde, páni. Páni. Tak, zkusíme se to tady prohledat, jestli tady něco, co by se nám hodilo. Je tady jakási plechovka, výborně, doufám, že je plná. Jsou tady nějaké chemikálie, výborně, mikroskop, ten vzít nemůžu, to je teda smutné, tabule, Ježíši Kriste, alfa, omega, v mého snažení v životě. Pozor, tady máme tu podstatnou věc a to je lékárnička, ve které je gáza neboli obvaz, který se nám bude hodit. No a pak už to vypadá, že plus minus tady nic moc není. Takže se podíváme, tady jsou osnaté dráty, takže se... Airdrop soul, ale ne. Takže tady toho moc nevymyslíme a mrkneme se, co je tady dál. Zkusíme se dostat nahoru, nevím, jestli se mi to podaří, to asi se mi nepodaří, protože jsem špatný parkourista. Během hraní získáváte schopnosti za to, co děláte. Když se podíváte nahoru na obrazovku, zjistíte, že tam máme právě dva ukazatele, což je ukazatel pohybu a ukazatel útoku. Což znamená, na úrovni 7 jsem co se týče pohybu a na úrovni 6 jsem co se týče boje. Což znamená, pokud já udělám nějaký šílený manévr, můžete vidět, nemůžete, protože jsem neudělal žádný manévr, který by stál za řeč. Já udělám třeba něco takového. Uii! Ono se za to zrovna nepřipočítají body. Ono to tak většinou, když chcete něco ukázat, tak to nefunguje. Takže já tady nějak hezky. Olala, chemikálie, pozor. Právě se mi přičetlo 15 bodů za krásný výskok, já tady přeskočím a tam udělám tady nějakou takovou šipečku, si tady hodím, vyskočím na auto, přeskočím na druhé. Ale to se mi budou připočítávat body. Podle toho, jak to zvládám, jak mi to jde a jak moc je to pokročilé. To samé se týče boje, na který se právě teďka podíváme. Já si tady vezmu můj starý dobrý háček. Jak můžete vidět, tento háček je už trošičku opravený a to je to, co se mi taky na hře velice líbí, protože vy máte zbraně, které se ničí a můžete je opravit jen několikrát a tady máme faninku. Takže já tady faninku poštu do háje. Moc se mi na hře líbí, že zombíci jsou těžcí, zombíci jsou těžcí. Pokud je chcete zabít, budete mít vážně velký problém. No ale jestli se vám to podaří, čeká vás krásná podívaná. Podíváme se, co měla u sebe paní, 44 zlatých, nebo respektive nějakých těch dolarů. To je dobré, vezmeme si baseballovou pálku, která taky je celkem účinná, nejen na hraní sportu. Ale taky na vypořádávání se zombíky. No a používal jsme speciální útoky, které jsem získal.
aby jsem to tady vymlátil. Tak výborně, ty už nevstaneš? No a jdeme se podívat trošku dál, tady to vypadá, že je nějaké malé městečko, tak zkusíme zjistit, co to tady je. No, vypadá to, že nic moc, tady nějaký dům, vypadá to, že tady je zamčeno, tady se nedostaneme, tak mrkneme nahoru. Tady je opět nějaký ten autobusáček, tady jsou vlaky, tady toho moc není, a sanitka, to je dobré, to je sakra práce dobré, protože v sanitce může být spousta zajímavých věcí. A do čeho jsem to spadl, nějaké chemikálie. A pak proč tady navíc zomíjakáze, když tady byly chemikálie. Tak rentgenové vidění, to je vždycky fajn, nejen u nějakého toho Tekkenu nebo Mortal Kombatu. Výborně, co pak si měl panáčku, nic moc. No a teďka si hrajeme tak trošičku Skyrim. Bohužel sanitka je uzamčená, takže já musím úplně stejně jako ve Skyrimu najít ten správný bod a odemknout jej. Zde většinou bývá opět nějaký ten obvaz, nebo v případě nouze dvě lékárničky, což se mi právě podařilo. Počkat, tady ještě něco, vypadá to, že ne. Tak pojďme se podívat sem, tady to vypadá zajímavě. To je nějaký tunel a v tunelu by mohli být zombíci. Jo, tady to vypadá hodně zajímavě, tady to vypadá hodně zajímavě. Tady to vypadá, že se něco dělo. Nějaká taková ta klasická party, bohužel tam se asi nedostaneme, i když... Proč jsem jedl to vánoční cukroví? Teď se tam nedostanu, jsem tlustý, nevadí. Tady máme, no tady se moc nechce. Většinou zombíci nemají rádi světlo a když říkám, že nemají rádi světlo, tak to myslím smrtelně vážně. A když říkám smrtelně, olala, když říkám smrtelně vážně, tak to myslím smrtelně vážně. Tohle je goon. Velký zombík s ještě větším kladivem. Já se schválně nechám praštit. Jak vidíte, není to zábava, není to sranda. Když se tím necháte bouchnout, dostanete vážně přes držku. Takže já se s ním zkusím vypořádat, ať vidíte, co je to, jak to vypadá těžký zombík. No samozřejmě není to jak v Dark Souls, kde byste s ním museli bojovat 2 týdny, to ne. Spíše je to jen takový těžší, hádám, že ne, ani ten nejtěžší. Ale jeden z určitě takových, který vám udělá paseku v životě. To bylo těsně, pane bože. Většinou je dobré, není od věci útočit do hlavy. Tak, na to získám dost bodů, opravdu hodně. Já používám ty silné útoky, já si bych měl používat ty slabší, aby jsem byl takový mobilnější, protože tohle mi zrovna moc nejde. No a jak můžeme vidět, už je pomalu a lisi začíná smívat, tohle není dobré. Tohle není dobré, protože v noci, jo, můj bože. Boj bože, tak já jsem to dostal přímo do zubu. Budu muset naštívit svého zubaře. Nebo dentistu. Nebo někoho. Tak jsem se netrefil, no bezva. Naštěstí, další zombíci jen stojí opodál a koukají na nás, což mě velice, velice těší. Protože sám o sobě, kruci práce, ok, tak to se nevyšlo. Sám o sobě tenhle zombík je těžký, ale když je kolem něj další parta bastardů, tak je to snad ještě horší. Tak už máš dost? Už máš dost? Já stále ještě ne. Ano, už mi paní říká, it's gonna get dark soon, což znamená, já bych se měl sakra práce rychle dostat do bezpečí, jinak mám problém. Vpravo dole můžete vidět aktuální stav zbraně. Tady tenhle týpek už je dole, tak já se podívám, že říkou, kuti, už jsem měl, nic moc, no a můžete vidět, má zbraně právě trošičku poškozená tím pádem. To, co vidíte vlevo nahoře u té zbraně, je kladívko, co znamená, aspoň dle mého, je to maximální počet oprav, které jsou stále možné, dokud ta zbraň bude držet. No a poté je to jakýsi počet součástek, které musíte využít, co znamená, ona tady vyleze. Pojď za mnou, holka. Pojď za mnou. Vylez. Tak ne. Je 19, jak můžeme vidět na těch mých hodinkách, je nějakých 19 něco, tím pádem rychle musíme najít místečko, kam se schováme před nocí, protože jinak to nebude dobré. A tady shodou okolností je vhodná lokace, kde si můžeme vytvořit základnu, což znamená, že já přímo teď se nacházím v místě, kde to je dobré, ale je tady spousta zombíků, kteří vysloveně nemají radost, že mě tady vidí. Tím pádem já si opravím svou zbraň. Tak, on mě nekousne, výborně kousl. Takže já si trošičku odskočím a to doslova. Tak. A to jsou ti rychlí zmeci. Tak a panáčku, tohle ne, to je můj domeček. Tak jak vidíte, zbraň je opravdu připravená na boj. Tohle jsou zrovna ti těžší zombíci. Ale myslím, že to nebude až tak velký problém. A ukážeme si naopak tady tuto mechaniku. Tady vidíme, že něco je osny a tady je zombík. Osny, zombík? Co nám to dá dokupy? Zombíka na osnech! Přesně tak. Vy můžete využívat ale ne. Vy můžete využívat prostředí nechutným způsobem. Opravdu nechutným způsobem. Vy můžete. A dost, kamarádičku, co ty jsi za magora? Nedostaneš podpis. Dobře, tyhle jsou těžcí. Ožiši Kriste, parta! To si. No tak tohle ne. OK, tohle není dobré. Jak říkám, to je to, co se mi na té hře líbí. Zombíci jsou těžcí. Takže tady se nedostaneme nikam, tady bychom skončili hodně brzo. Má baseballová pálka už je opravdu na pokraji zhroucení a to nejen nervového, ale celkového. Tím pádem já bych měl, no já nevím, jestli to tady stihnu. Dobře, zkusíme to. Tady vidím, že je nějaké spousta věcí, to je dobré, a tady je skřínka s elektronikou, kterou já musím zapnout. Pojď! Tak, dobrý. Aby jsem, tak výborně, nějaké ty spojky, spojky, výborně, světlo tady je. Vevnitř, ale potřebuji ještě jedno světlo, které je tady. Nicméně je tady stále pár zombíků, které já musím vyčistit, aby se toto dalo považovat za safe house. Kde pak to je? Ano, tady je, to musím zavřít. Tak pojďte.
Tak, a ty mi nebudeš dávat pokoj a tohle zavřu, protože vypadá to, že zombíci už jdou. Tak a vypadá to, že dokud nevymlátím tyhle dva, tak stále tady nemůžu bydlet, protože ne, že by byli špatní spolubydlící, ale ruku na srdce, už tady byli lepší. Tak, jen pojď, tak pojď. Zdáme si takovou hru, jo? Hoď zombíka. A nebo kousni stéru, taky dobrá hra. Dobře, uděláme to jednoduše. Měj se krásně a hraj s námi. Tak to bychom měli, vypadá to, že tato zóna je krásným způsobem zajištěna, což znamená, že právě teďka tady svítí modré světla, což je UV světlo, které v podstatě, no ještě to tady a není nějakým způsobem vylepšené, ale to nevadí, které odpuzuje zombíky. A vidíte, pusť nás dovnitř, Téro, my chceme být lecevo, kuš! Nic nebude. Co můžete dělat v sejavozu? No tak samozřejmě můžete dělat prvních pár věcí, a to jako prohledávat si svoji základní banku. To je hezké, taky můžete spát, to je ještě hezčí, nicméně my teďka právě půjdeme se podívat ven, protože noc v téhle hře je zajímavá. Já vím, že jsem říkal, že se podíváme na noc v dalším pohledu, což je taky pravda, ale my se na noc podíváme jen tak z pohledu diváka, ne z pohledu zúčastněného člověka, protože něco takového opravdu nechceme. Noc je nebezpečná a to je to, co se mi na tomhle fakt hrozně moc líbí, protože vy si opravdu musíte dávat pozor, kolik je hodin, jak moc musíte být venku, jak moc nesmíte být venku a tak dále. A dokonce krucifix ananas za 2,89, no tak to je úžasné. Půjdeme se podívat tady okolo, vypadá to, že tady je taky nějaký safe house. Dokonce možná i můj, těžko říct. No co ty tady? Co ty tady? Vypadáš a to doslova. Ano, tohle vypadá, že je další můj safe house, já jsem to tady tak trošičku rozjel, ale to vůbec nevadí. Ano, tady jsou dokonce lidé, nebo to nejsi, to nejmůj, ahoj, čauši. Co ty tady? Volkáne. Čau, proč ti koukám na hruď? Ale no tak, co to tady děláš na mě? Já to přeskočím. On v podstatě, pokud to chápu dobře, tak mě nějakým způsobem chtěl vyzvat, ale na to já teďka kašlu. To my dělat nebudeme. A vidíte, noc. Noc. Noc vypadá hodně zajímavě. Noc je temná. Ale vážně temná, to je absolutně fantastické. A tohle ještě není noc. A aktivita zombíků v noci je větší, zombíci jsou rychlejší a samozřejmě logicky taky nebezpečnější. Tím pádem my si musíme dávat obrovský pozor. Ups, tak jsem spadl, výborně. Obrovský pozor, jinak za chviličku budeme rozsekáně malička té kousíčky. Já ještě chviličku počkám, venku, abyste viděli úplně přesně, jak to vypadá. Tak, to je tak atmosférická hra, já se nemůžu věřit. Tak ahoj, madam. Ahoj, madam. Máte zájem se přebejít do mého klubu? Klubu bez hlavců? Nestrácej hlavu, kočí. Já vždycky je polechtám, to je úplně sranda. Tady je nějaký bar, tak se tam mrkneme. Není dobré tady lítat s žárovkou, baterkou, ale co se dá dělat? Možná tady budou nějaké pěkné věci, lednice, tak pojď, alkohol, je to doma, tady každý chlastá. Výborně. Tak popapáme a jdeme už domů, už to nebudeme, protože noc je temná a plná hrůz. A už mi pípají hodinky jako bacha, kámo. A tohle znamená příchod noci. Tenhle řev, noc přichází. No a já se, jak jsem slíbil, já teďka tady nebudu dělat nic, já půjdu domů, protože noc je hrozná, na noc se podíváme příště. No a pak půjdeme spát a podíváme se na to, co můžeme dělat ve dne. Počkáme do rána a mrkneme na to, co můžeme dělat ve dne. Ve dne toho můžete dělat opravdu spoustu, ať už to jsou ty nejzákladnější věci, jako co jsme dělali teďka, jako zabírání dalších zón a tak dále, nebo obyčejné zkoumání, hledání, třeba tady máme nějakou, tady máme nějaký ten drátek, tady máme nějaké částičky, potom tady máme skříňku, doufám, že tam bude nějaká košile, vypadá to, že ne. Další CDčko, tohle bych si nechtěl přehrávat, to bude nějaká drsná hudba a to doslova. Tak lockpicking hard, no bože. Tak jo, podíváme se, jako ve Skyrimu, musíte najít správnou pozici. Někdo je za mnou, že jo? Jo, vypadá to, že tady někdo... Opět, tohle je můj dům! Byl, kamaráde, byl! Tohle je můj dům, není tady nikdo jiný? Vypadá to, že bychom mohli mít pokoj, tak já to zkusím ještě jednou. Musíte najít správnou pozici. A... Ne, přestaňte mě štvát, hoši, no tak... Abo dobře! Kolik vás tady je? Dobře, nebudeme pokoušet. O, ne, průšvih. A když jste veš průšvihu, co můžete udělat jako nejlepší věc? Můžete se rozběhnout a kopnout někoho do držky. Hrozně se mi líbí ten pohyb. Já v podstatě můžu vyběhnout i po tomhle zombíkovi, vyskočit po něm, pokud si to vysklím. Takže, olala, tady máme přeživšího. To je jedna z těch náhodných událostí, které můžou nastat, což v podstatě znamená to, že tady někde někdo někoho mlátí a já ho musím zachránit. Nebo respektive můžu. Akorát nevím, jestli se tady můžu nějak způsobem dostat. No, asi ne. Takže já se proplazím, respektive já se takhle přeručkuju. Zkusím vyskočit tady, jestli to půjde. Výborně. Tak, tady oni. O, kopou do něho. Cože, banditi? Tak to teda ne. Banditi jsou samozřejmě těžcí, nejenže hážou, ale dělají spoustu zajímavých dalších věcí. Mimochodem, já házet umím taky, takže chytej ty bastarde. Tady hážu CDčka. Tak,
Výborně. A ještě tebe, kamarádičku. Oni jsou lehcí. Oni nejsou zas tak těžcí, no. Setkáte se s někým, kdo je těžký, ale tohle nejsou ti. To je taková vážně náhodná. Co to bylo? Já jsem se od něho úplně odrazil. Tak počkáme, já jsem unavený, on evidentně taky. Za mnou zombie, jop. Tak, těhle už mi dělat problémy nebudou, podíváme se, co měli za zbraně. Ty jsi měl nějaký ten nesmyslný hák, tohle nechci. Kladivo, tohle taky nechci, podíváme se naopak, jestli nemáš peňauze, peňauze jsou fajn. No co ty tady, vstávej kamarádičku. Pohodě, všechno v pohodě. Teda krom toho zombíka, jinak je fakt všechno v pohodě. Jsi v klidu? Jasnačka. Dostal jsem dokonce odměnu, dej to sem. 99, spoustu zkušeností a to je to. To si děláš, prdel. Já jsem tě vysvobodil, aby si tady umřel? To snad ne. Co jsem to vysvobodil? To jsem tě mohl nechat. Vůbec nic by se nezměnilo. Tak, nevadí. Jak můžete vidět, právě náš systém boje a systém běhání je zanedlouho v dispozici na vylepšení. Takže my uděláme jednu věc a budeme běhat. A budeme naopak bojovat, aby jsme získali spoustu věcí. Zanedlouho budu muset zahodit tuhle baseballku, což mě vážně neuvěřitelně trápí. Nicméně zkusím udělat jeden krásný manévr, to neprojde ani nápad. Au. Výborně zlomený kotník. Super. Tak tady nějaká stoka, tady se mi to nelíbí, tady by mohli být zombíci. A voda, což je kombinace, kterou fakt nemám moc rád. Tak, mrkneme. O, lékárna, vidíte to? Lékárna. Ahoj, ženská. Tak. A jdeme dál. Pokud chcete získat hodně bodů, je doporučuji házet tyhle zmetky přímo na ty spajky, protože tím získáte 50 bodů a dokonce body do pohybu. Takže já teďka hodím. Ono to není dobré, z začátku vám to nepůjde, něco takového. Protože ono to je celkem těžké, obtížné. Vy musíte správně načasovat, no teď jsem se dokonce ani netrefil. Tak, dokončíme rozdělanou práci, výborně. A tady vidíme, že byla nějaká lékárna, tady vidíme ten symbol, tak se tam půjdeme mrknout, ne? Vypadá to, že tady by mohlo být tady asi zamčeno, no. Tohle pochybuji, že bude otevřena. Máme smůlu, 7:50 ráno a je zamčeno, což je smůla. Hádám, že nikdo není doma. Tak, zase lockpicking, je to easy, teďka to nebude žádný problém, takže já tady strčím ten svůj drátek a budu s ním šťouchat ze strany na stranu, až to bude fungovat, v podstatě to je příběh mého života. Tak, máme tohle a jdeme dál. Za chviličku dostaneme level do běhu, což jsme získali právě teďka. No a taky získáme, potřebuji level do útoku, ať můžu ukázat rovnou levela ve dvou fázích. Tak. A ještě stále nic? Co si tady válíš? Čím větší kousek uděláte, tím lépe pro vás, dostanete krásné bonusy, takže já tady vezmu pásku. A odpáskuju tebe. Tohle home run, já bych mohl jít na baseballovou ligu, kdybych... Jou, co to, mě kouslo do nohy. Něco mě kouslo do nohy, já spanikařil jsem. Budeme se podívat trošičku výš. To je v podstatě takový Ezio Auditore da Firenze, lomeno Fates Mirror Edge, lomeno Dead Island, lomeno Left 4 Dead, protože je tady spousta speciálních infikovaných a tak dále. Mně se líbí, že v podstatě nemusíte plnit mise a stejně se tady dá spousta věcí dělat, takže bylo by dobré, kdybychom dokonali tady tuhle prácičku. Tak, výborně. Tak, top, 125 a už jenom malinkatý kousek a dostaneme level a taky si zničím moji baseballku, což je smutné, protože já ji mám rád a tahle už je neefektivní, je zničená a já už ani neopravím, protože pokud teda jako nemám žádné součástky, takže hádám, že mám smůlu, to je to, co mám, tak vezmu staré dobré kladivo. Tak, výborně, power level up, takže já si odběhnu někam do relativního bezpečí, což znamená třeba sem, tady máme hnedka něco, takže to se odemkneme, že jo, pochybuji, že tady někdo vejde. Tak, počkej, myslím, že to je tady přímo. Ne, tak tady. Dobrý, výborně. Tak, tady většinou v těchto medium bednách jsou celkem zajímavé věci, můžou tady být zbraně, a taky, že jsou. Je tady nějaká tyčka, ale to já nechci, ale je tady káva, která se dá celkem pěkně prodat. No, teďka se podíváme na samotné skilly a kraftování. Takže, máme tady blueprints, neboli jakési návrhy toho, co můžeme vytvářet, ať už to jsou medikity, které si teďka vyrobím, nebo dokonce boosty na staminu, odolnost vůči nějakým těm útokům, anebo v případě nouze jakýsi posílení nočního vidění, což je super, pokud chcete bojovat v noci, nedoporučuju. No nebo si můžeme vytvořit fléry, nebo házicí hvězdice, to jsou pěkné věci, to jsou vážně hezké věci. Nicméně, já bych si moc rád vytvořil teda ty fléry, to jsou pěkné věcičky. A vidíme, že na to potřebujeme teda jeden plastik, jeden household supplies a jedny chemikálie. Což znamená, že já teďka mám v inventáři fléry, kde pak je máme. Někde tady 100% budou.
Ale stejně je slepý, to je ten problém, flery mám přímo u sebe. Takže já je v podstatě můžu teďka krásným způsobem hodit. Ono je zbytečné teďka házet, protože je den, nicméně tohle jsou UV flery, které vám pomůžou vypořádat se s hrůzami noci. Na to se budeme dívat spíše v příštím pohledu. Akorát teďka je to absolutně ničemu. O co zajímavější jsou ty hvězdice, které můžete házet. A mimo jiné můžete udělat, zkusíme najít nějakou vhodnou, vypadá to, že tady zrovna nic takového není. Já se zkusím dostat do pozice. Tak, a já zkusím udělat takovou trošku paseku na větší vzdálenost. Vedle. Vedle. Tak, teď už to půjde. No, způsobili jsme paseku, explodovalo to. A jak slyšíte ten řev pozadí, ten není náhodou. Tohle je ten problém v tom, že tyhle velké zvuky přilákají někoho, kdo ze mě nemá radost. A to jsou speciální zombíci, kteří jsou rychlí a celkem i silní. Takže já půjdu trošku jinou pozici a podíváme se na ty skilly, jen co je sundám. Jak můžeme vidět, někde jsou tady, už je vidíme na minimapě. To je asi shodou okolností přímo on tady vylezl z kanálu. A tady je další jeho kamarádka, která vysloveně touží po mém podpisu. Tak pojď, ženská. Takhle samo o sobě jsou celkem jednodušší. Ale pokud jich je víc, chraň pánbůh, to je vážně horor. To vážně není dobré. Tak aby zpátky tam, odkud si přišel, než se náš tu pam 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 pam. Běž dolů. Okej, když to nejde po dobré, tak to půjde zlem. Tak, vypadá to, že vyřešeno. Ještě jeden. Tentokrát jsem přivolal tři a ne dva. Opět pošleme tam zpátky, odkud přišli. A doděláme to klasickým airdropem. Ne, nebudu se s tebou líbat, to je první rande. Tak, výborně, ty rande. Ještě žiješ? Ale tenhle pomalý to. Oh, tenhle mi nemůže nic moc udělat. Málo životu? Fajn. A teď už si konečně půjdeme rozdělit ty skilly, bože. Tady za mnou nepůjdou, tohle jsou pomalý. Tak, podíváme se na skilly a máme tři tady. Tím pádem máte tři základní rozdělení, což znamená survivor neboli jakýsi přeživší, což znamená, když tohle zvládnete, získáte různé bonusy, pojď hnedka se můžeme podívat k házení, dokonce máte možnost získávat lepší ceny u obchodníků, možnost nosit více věcí a podobně. V druhé řadě tady máme agility, neboli jakousi obratnost, kdy můžete pod zatěl běhat lépe a my se teďka podíváme, co tady máme. Takže, když se podívám zde, což znamená, když já sklouznu a kopnu někoho, zlomím nepřáteli nohy, což je hezké. Nebo, pokud vysloveně... No, to je dobré, pokud po někom přeskočím, což je celkem nezdvořilé, ale možné, tak mu dám stun na 5 vteřin, pěkné, pěkné. No, nebo případně nouze dropkick bomb, což znamená, pokud já skočím a pochnu na někoho, takovýma těma nohama, jak se krásným způsobem viděli, dám ještě větší damage. Nicméně, dále tady máme možnost escape, což znamená, že já budu utíkat rychleji, nebo v případě nouze můžu házet různé ty věci za sebe. Ale není zrovna něco, co bych chtěl, já spíše dám tady tohle, ten stun, tohle bude dobré na větší bose. Tak, výborně, hotovo. No a v poslední řadě tady máme power, což znamená logicky power, co můžete dělat? Ground pound, když máme nějakou větší zbraň, můžeme asi hádám bouknout do země, jak tak na to koukám, nebo házení, nicméně na to potřebuji level 9, což znamená, že ještě potřebuji nějakou tu věc, nebo více z výdrže, anebo, tohle je zajímavé, tohle je dobré, tohle bude uchování zbraní, což znamená, že já se naučím používat to efektivně, nejen, že mu rozmajznu hlavu, ale taky během toho, zajistím, aby ta zbraň úplně nerozpadla, což tohle si 100% beru. Tohle si 100% beru. Takže takhle nějak vypadá hra Dying Light, já doufám, že se vám první pohled na tuto hru líbil. Pokud máte zájem o další pohledy z této hry, tak vřele doporučuji, ať kliknete na tlačítko palce nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím je větší pravděpodobnost, že se dříve nebo později podíváme i na druhý pohled, ve kterém se podíváme na noc. Přesně tak, noc je vážně, vážně naprosto úžasná. No a v tom třetím pohledu bychom se mohli podívat na DLCčko Beat Zombie, kde útočíte na ostatní hráče z pohledu zombíka. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.